Can I post the victim in the suspect here on 3rd Street, just... 1FA34, be advised, Mary Queen, police, police, and it's posted with the suspect and the victim. Just west. 3 William 172, no water warrant. 21, Roger. Zdravím všechny u dalšího tutoriálu na After Effects. Byla tu žádost, abych udělal návod na efekt nočního vidění, takže se vám pokusím ukázat, jak si z takovéhohle obyčejného denního záběru udělat záběr noční, a to ještě k tomu s právě efektem nočního vidění. V tomhle tutoriálu půjde skutečně jenom o tvorbu toho nočního vidění, hlavně spíš toho barevného vzhledu, barevného stylu, to znamená hlavně bych vám ukázal, jak si udělat z toho denního záběru záběr noční a jak to stylizovat právě do takové zelené vojenské barvy, do takového stylu. Takže tady nebudeme vytvářet tady tyhle ty věci, jako je třeba tady tenhle ten zaměřovač toho nočního vidění, tady je třeba nějaký analyzátor zvuku. Samozřejmě tam je spousta přidaných zvuků, jsou tady nějaký ruchy obrazu, jsou tady nějaký ještě jináčí texty, jsou tady třeba tady tyhle ty trackované body v tom obraze. Je například i přidané světlo, to trackování i to světlo, to už jsem všechno v tutoriálu ukázal, takže to bych tady nechtěl ukazovat. A naopak, pokud vás třeba zajímá, jak se vytvořit tady tenhle ten zaměřovač, který já mám i v té ukázce, který je takhle zanimovaný a vidíte ho vlastně až tady od tohohle momentu, tak na ten bych chtěl udělat tutoriál zvlášť a byl by v sérii Hood Elements, kde se zabývám právě takovýma věcma, takže pokud vás zajímají podobné efekty, podobné animace, tak si podívejte na tuhletu sérii, zatím mám na ní 5 tutoriálů, máte tady různý zajímavé věci, jako právě třeba sledování nějakého místa v obraze, máte tady třeba tutoriál na tvorbu radaru, nějakých jednoduchých hologramů a tak dále, takže tady bych přidělal, natočil návod speciálně zvlášť na tuhletu animaci tady nějakého toho zaměřovače, toho nočního vidění. Takže to by bylo všechno, jenom abych vás nesklamal nebo někoho, že tam nenajdete to, co jste viděli v té ukázce, to bylo skutečně jenom pro ilustraci, aby to vypadalo trošku líp a abych si to pak mohl dát tady vlastně na ten svůj druhý kanál, kde mám nějaký svoje práce, takže budeme vytvářet prostě tohle, takže se na to vrhneme. K tomuhle efektu nepotřebujete nic speciálního, snad jenom teda nějaký záběr, na kterým si to vyzkoušíte, takže pokud nějaký máte, tak si ho naimportujte do After Effects a vytvořte si novou kompozici pro něj, takže já ani vytvářet nebudu a rovnou to video přetáhnu semka na ikonku, aby se mi ta kompozice vytvořila podle originálu videa, tak vy vidíte, že skutečně jde o denní záběr a my z něho potřebujeme dělat noční, takže za prvé. S označením toho videa půjdete do efektu a vyberete si tady z Color Correction efekt Curves a další efekt ze stejné kategorie Hue and Saturation. Tak, efekt Curves, tady vezmeme za tohleto táhlo a dáme ho úplně, nebo až skoro dolů. Jako kdybychom snížili, já nevím, jas nebo světelnost toho obrazu, jako kdybychom skoro ubrali i průhlednost. Tak, protože z toho potřebujeme udělat ten noční styl. Dále efekt Hue and Saturation, tady dáme možnost Colorize a musíme teďka najít nějaký barevný styl, který nám bude trošku připadat, jako kdyby prostě řekněme noční záběr, noční barvy, takže nejspíš by to měla být nějaký modrý odstín, například třeba od měsíce. Takže zhruba do takové modré, jinak pokud byste chtěli ještě víc přidat té barvy, intenzitu, tak tady máte Colorize Saturation. Takže my se, tohleto je spíš do zelena, takže my ještě potřebujeme najít víc takovou modřejší. Takže takhle a já to ještě možná uberu. Tak, co dál? Teďka si vytvoříme kopii toho, co jsme teďka udělali. Tady tohohle videa, takže označíte video, dáte Ctrl-D nebo přes hlavní nabídku Edit Duplicate. Tady tyhle ty efekty si zarolujeme a přidáme sem další, opět ze stejné kategorie, je to efekt Tint, který vám jako kdyby odbarví ten obraz, respektive vytvoří jako kdyby černobílej vzhled. A dále to efekt zase Color Correction a Levels. Protože my potřebujeme udělat to, vzhledem k tomu, že to budeme hodně stmovat a bude to záběr v noci, tak samozřejmě bude všude tma a my potřebujeme, aby jsme vytáhli tady tyhle ty světlý části tmavý, naopak hodně stmavili.
Levels je na to výborný efekt, takže vezmete za tyto šipečky a srazíte je takhle k sobě. Vidíte, co teďka děláme, vlastně hodně jako kdyby vykontrastujeme to video. A teďka vidíte, že ty tmavé části jsou až skoro do černa a ty světlí se nám hodně zvýraznily. Takhle to samozřejmě vypadat nebude, protože my tady tohleto video, tu kopii, prolneme na to první video. Můžete udělat jednoduše to, že přes klávesu T zobrazíte průhlednost a uberete například průhlednost na 60%. Jo? Tím pádem, když já to kopii teďka udělám, tak vidíte, co to vlastně udělám. Je to vlastně krásně, teďka ten obraz takhle spravíme. Není to vlastně jako kdyby tak vybledlý bez toho. A nebo můžete udělat jednu věc, že ještě použijete nějaký mod prolnutí, pokud je tady nemáte, tak dejte F4. Můžete použít například Softlight a tady si hrát zase s tou průhledností na nějakou rozumnou, na nějaké rozumné hranice, takže zhruba takhle by to mohlo vypadat dobře. Jo. Takže už de facto to vypadá samozřejmě daleko líp. Jo. Takhle vypadá ten původní a takhle s těma, s tou úpravou. Teď ještě přidáme nějakou vignetaci, protože zase je to záběr noci, takže chceme to co nejvíc stmavit, hlavně třeba po okrajích. Takže vytvoříme New Solid, černé barvy. Můžeme to nazvat jako vigneta. Tak, k Včkem si nacvakáte elipsu, maskovací nástroj elipsa. A když máte označenou tu vrstvu a dáte dvojklik na tu elipsu, tak se vám takhle vytvoří automaticky přes celý ten obraz. My chceme obrátit, takže dáme invertit a ne transform, ale přes klávesu F zobrazíme mask feather, aby jsme rozmazali okraj té masky a klidně zhodnotou na 300 pixelů. Takže takhle teďka máme vlastně stmavený ty okraje. Tak, co dál? Teďka už můžeme vytvořit ten vlastní styl toho nočního vidění. Takže vytvoříme new adjustment layer. A dáme sem efekt channel a solid composite. My totiž potřebujeme vlastně dostat tento styl, tento zelený vlastně vzhled toho obrazu. Samozřejmě k takovému jako kdyby looku se můžete dopracovat přes různé efekty, ať už jenom přes curves, šlo by to přes tritone i přes tint, přes prostě desítky efektů by se to mělo, přes desítky různých možností by se tady toho mohli dosáhnout, ale ten solid kompozit je zase jinačí efekt a bude lepší, když se naučíte těch efektů používat víc. A je na tohle hodně ideální, protože když tady zvolíte tu barvu, to znamená, my chceme zelenou, takže půjdete do nějaké tmavě zelené. Zhruba takhle, to se dá ještě tak potom změnit. A změníte blend mode. Nebudeme žádný dávat žádný add, žádný screen, soft light, protože tyhle ty efekty nám spíš ten obraz zkazí a my chceme skutečně jenom přebarvit ten obraz na zeleno. Takže dáme luminosity. A teďka to vypadá přesně takhle, vidíte, my jsme neubrali žádnou světelnost, nesmavili, nezesvětlili, pouze jsme ten obraz přebarvili. Akorát tady ta barva není teda zrovna ideální, to jsem moc teda nevychytal, takže tohle už je lepší, jo. Takhle by to zhruba nějak mělo vypadat. Tak, co dalšího bychom se mohli přidat, jelikož většinou se jedná o záběry v noci a málo která optika vám ten obraz zachytí úplně čistý, takže bez žádného šumu, takže my sem klidně můžeme přidat i nějaký umělý šum, takže dáme efekt, noise and grain, jo, no a dáme efekt noise. Když dáme tady hodnotu na 50, aby jsme viděli, co to dělá, tak on vám takhle jako kdyby rozzerní ten obraz a dal jsem hodnotu schválně takovou, abyste viděli, že ten noise se vám tady generuje s nějakou takovou červeno-fialovou barvou a to my chceme ten šum generovat v rámci barev toho původního obrazu, takže dáme use color noise pryč. Tak a teďka ubereme tu hodnotu zhruba na nějakých 15 nebo 10 až 20, jo, záleží jak moc to chcete mít vyšuměný, těch 15 je zhruba akorát. A dalším efektem, který tam můžete dát, tady jsem našel další ukázku, to jsou vlastně tady tyhle ty jako kdyby čáry, ten efekt takzvaně Venetian Blinds, tak se jmenuje i v After Effects, to znamená tady to řádkování těma černýma proužkama.
Takže přidáme sem efekt Transition Vanishing Blinds. A nastavíme Transition Completion na 10. Vidíte, co on vlastně dělá. A úhel samozřejmě chceme, aby ty řádky byly horizontálně, takže úhel dáme 90. Tady dáme hodnotu 10, což je jako kdyby četnost, nebo dá se říct, vytváříte mezery mezi těma řádkama. Takže hodnota 10 a feather, což je rozmazání, aby to nebylo úplně tak ostrý ty čáry, hodnota 1. A width, tady bychom to asi změnili spíš na nějakých 5, jo. Těch 10 je hodně moc, to už je takový moc okatý, takže já bych operoval mezi nějakou hodnotou 4 až třeba 7, jo, takže zhruba takto. A de facto ten styl toho nočního vidění máte hotový, jo, teďka maximálně zase můžete vytvořit další třeba adjustment layer, nebo sem ještě hodit klidně do toho, do té původní vrstvy, zase ještě třeba efekt curves a mírně třeba ten obraz trošku takhle zesvětlit, jo, a máte ten efekt nočního vidění hotovej. Takže to by bylo asi všechno pro ten tutoriál, já jsem chtěl, aby to bylo co nejkratší, aby to bylo co nejjasnější. Dále ještě, pokud byste chtěli třeba, aby se to noční vidění tady nějakým způsobem objevilo, že jo, protože teď ho máte prostě po celou dobu toho obrazu a chtěli byste, aby se třeba nastartovalo tady ve 4. sekundě, tak můžete udělat to, že já ten efekt kras přesunu semka, teda to mám jenom v jedné vrstvě. Tak, takže takto. A my tu adjustment clear zkrátíme na 4. sekundu, takže teďka de facto vidíte, když takhle nám tady blikne. No, aby to bylo trošku zajímavější, tak sem přidáme ještě jednu, takhle adjustment layer a půjdete do animation presets. Tady si najdete, ty animation presets to máte pouze pokud máte plný verze, v triál verzi to asi nebude. A půjdete do image special effects a pokud vás zajímají nějaký ruchy obrazu, tak tady na to jsou tyhle ty tři předlohy dobrý. Takže tady vybrám třeba tuhle. Vidíte, vytvoříte takovýhle krásný, rychlej ruch obrazu bez žádný práce. Uděláme efekt tady to color balance pryč, protože to nepotřebujeme. Můžeme udělat i noise, protože ten noise už tam máme, ale klidně ho tam můžete nechat, pokud to chcete skutečně hodně zničit. Vanishing blind zase to můžete taky dát pryč a vy uděláte třeba to, já tady dám hodnotu na 200, možná i 100 jenom. A pouze tu adjustment little zkrátíte zase úplně jenom na kousek, ale s obou stran, to znamená, že ten efekt tady jenom takhle problikne. No a vy ho dáte tak, aby byl na začátku tam, kde nám začíná ten efekt nočního vidění, což je tohle, takže to se hradíte takhle nad sebe a skutečně, no, aby ten efekt tady problikl, tak ho tady nacháte třeba několik frameů a pak to bude vlastně vypadat takhle, že to přehrajeme. Jo, že tam takhle najednou blikne a máte noční vidění. Takže to je jenom takový rychlej tip, abyste viděli, jak to noční vidění tam nějakým způsobem nebo zajímavý trošku zobrazit. To je asi ode mě všechno, doufám, že se vám tutoriál líbil, no a můžete teda čekat ještě na ten tutoriál, na ten design ještě tady toho hologramu nebo tady toho interfejsu toho nočního vidění, který jste mohli vidět tady u mě v té ukázce. To je ode mě asi už opravdu všechno a u dalšího tutoriálu zase někdy. Čau.